No, kamero, Takže nám volala naše bába, že nemocno potřebuje pomoc. takže se jedeme do Itálie. Takže No, pojďte s náma. Máme listečky a máme si. Takže pojďte s náma. Čaj tam je nádraží. Fakt? Já myslím, že nebudu. Takže lidi, čekáme se na vlak si čekáme a za chvilku si jedeme. Mně se chce čůrat. Čůrat. Tady někam, ne? No tak kameru. No, ještě mám jít já s tebou. Kome. Táto, ne? Jako já mám tady stát. Kamero. Nekoukej teda, jako já takhle mám stát a zakrývat. Nejsi vidět? Není vidět, ne kamero. No. Ne. Tak. Zakouříme ty hezky. No, už nám za chvilku jede. No. Takže se uvidíme až tam. Takže my jsme už vystoupili z vlaku. A ta počkej, Čaje, kam ty jdeš? To kde jsme jako? Čaje, jsi si jistá, že jsme tady, kde jsme měli být? Já nevím, asi jo. Ty nevíš? Pane! To kde jsme? My jsme na Slovensku. Paní. Ještě v pohodě? Simon! Zastavej! Ještě neodlízej! A ty na mě plášťáš, debile! Ne! Simon, to co děláš? Man, pojď sem, dělej! Ještě ho zmrzačíš zase. Ať to jde za Ale Čaje, Co je? my jsme na Slovensku, kdy? A co teď budeme dělat? Já nevím, co teď budeme dělat. A si pojďme tam sednout a uvidíme. No, přemýšlíme. Popřemýšlíme, no pojď. Ale kam teď půjdeme jako spát? Já nevím. Asi jak? Já nevím, co budeme dělat, hej. Ty peníze, jak jsme říkali. Však máme eura, ale nevím, co budeme dělat s těma penězma, protože tady nemáme... Máme jenom 1000 korun, no? Teda eura. No, sedneme si, no. No, tak zapalíme si zatím a přemýšlíme. No, pak musíme koupit cigarety, no. No, mám poslední 2. No, tak to. Zapalovat zase nemáš, Simon. No, tak víš, že já ztrácuju. Náračí. A zapalovat mi dej. No, dobrý, čaju. O, dej sem. Nejdeme si levnej byt. Budeme muset. No, Simon, tak se pronajmeme nějaký byt na pár dní, co ty na to? Tak jo, pronajmeme. Hej, Simon, tam nějaký pán, ne? Zeptáme se, jestli nemá nějaký byt? No, tady jdem. Tak pojď. Hele, pánem, že můžu se zeptat, jestli máte byt na pronájem. Ano, měl bych být na pronájem. Tak mohl byste nám to ukázat? Ano, ukážem vám. No, kamera, no nám řekl, že tam někde, že Je má... byt nějaký ze Splaví Batveřba, nebo co on říkal? No, prostě žádnou, nevím. Vůbec jsem mu nerozuměla, hej. Bo on počkej, jak Japanec. No, Regina, vůbec jsem mu nerozuměla. No, ty vole. No, aby dostal do držky. Ne. No, jdeme kamerou. No, jdeme, pať. Tak pojď, Simon, tady to má být, no. Jď tak. Simon, zase si spadla. Pomoc, čaje, rychle, bo budu špinavá. No. A věci už nemáš, ne? No, není to špinavý. Dobrý. Po věci jsme si zapomněli vzít, no. No, jsme Dělo. nechali tam u toho vaku. No, zapomněli jsme. Vidíte, jaké my jsme dělení lidi? Au, čaje, zbytky. Nedělá chlapa. Takže kamerou. Museli jsme si sednout po mojí ségru volej nohy.
Pomoc tlustá si, čo je, zhubíš? Čaj, že to bylo Jungle Book. O, tak určitě. Tak ti dám čaj. Sama tam půjdu a nechám tě tady. Víš, že tam že já umím dávat kopačky? Dobrý chlape. Dobrý. Dobrý. Hele, tam je auto hezky. Kamero, ona se chce podívat na auta. Ty vole. Však ty si potom řekneš, že jo, to je hezký, možná si koupíme. A jaký tady? Tady jsou milion auta, jaký? Tady, jaký krásný, čistý. Ale hej, krásný auto. Říkal jsem čaj, tak dom. No. Dobrý, tak chceš ještě vyfotit. Vole, vyfotím tě ještě, no nevěř. Pojď. Ty chceš jako fakt vyfotit. Tak dobrý, ne? Já budu dělat frajerku, víš co? Počkej. No, tak dobrý. Pojď už po, za chvilku jsme si tam, ne? No dobrý, za chvíli tam jsme stajní. No, tak pojď už. No jo, kamero, moje sestra, ta Denisa, se šla vyčůrat. Já tady musím být sama. No, už je tam hodinu, jdu se podívat, kde je. Neříkej mi, že já tě zabiju, dej mi peníze. Nemůžu. Já jsem něco slyšela, nějaký, víš, ta kamarád, moje sestra. Jdu se podívat. Jdu se podívat, kamarád. Či? Teďka tam půjdu, rozběhnu se a pojedu jak to Rambo. Ticho, já tě zabiju. Dělej, čo je stavil, on mě chtěl umět zabít. Jo, já jsem viděla. Dělej, Pojď, no, jsi spadla. nemůžu tíkat. Dělej. Pojď se mnou tam. Jo, nespínáš to, viděl. Buď ticho, radši. Jo, já se bojím. Musím někam zkoumat. Tady zůstaneme, buď ticha. Pokryj si. Nikdo nechodí, pohodě, jdeme. Tak rychle utečeme. Jdeme. Dělej. Musím pomalu. To je padem, ne? Tak já tě budu držet. Jaj. Tak rychle se jdeme zeptat, jestli mi nám nepomohl. Pomoc! Nás někdo chtěl násilnit. Pomoc! Mě někdo znásilnil. Tak pojďte ke mně domů, já vám Jdeme! To! Jdi! zabiju vás.